Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část třetí, kapitola desátá. Toho dne se mu nepodařilo urazit po sněhu ani 150 krok. Soumrak ho zastavil. Našel si zase starý pařes, oloupal z něho kůru, obložil jej suchými větvemi, vytáhl památeční zapalovač vyrobený z náboje, zakřesal jednou, po druhé a ustrnul. V zapalovači už nebyl benzín. Třásl jim, foukal do něho. Snažil se dobít z něho poslední zbytky benzínových par. Ale marně. Už se setmělo. Jiskry vylétaly pod kolečkem jako malinké blesky a na okamžik rozptýlili tomu kolem jeho obličeje. Kamínek se třel, ale oheň Alexej nevykřesal. Nezbývalo, než doplazit se do hustého borového mlází, schoulit se do klubíčka, přitáhnout kolena k bradě, obejmout je rukama a tak naslouchat v nehybném strnutí nočním zvukům v lese. Té noci by snad byl Alexej propadl zoufalství, ale ve spícím lese slyšel ohlas kanonády mnohem zřetelněji a dokonce se mu zdálo, že začíná rozlišovat úsečné třesky výstřelů od temného dunění výbuchu. To nic, to nic. Všechno zas bude dobré. Když se ráno probudil s pocitem bezděčného strachu a žalu, pomyslel si hned, co se stalo. Zlý sen, a tu si vzpomněl. Zapalovač. Ale protože slunce laskavě řálo, a všecko kolem se jiskřilo a svítilo, i stvrdlý sníh byl zrnitý, i kmeny borovic a jehličí. Nezdála se mu ztráta ohně takovým neštěstím. Horší byla jiná věc. Když se opřel o oteklé ruce, pocítil, že nemůže vstát. Několikrát se marně pokusil postavit se na nohy. Přitom se mu zlomila jeho hůl, svidlicí a Alexej se svalil na zem jako šok. Obrátil se na záda, aby si oteklé údy odpočinuli, a díval se skrze osnaté větévky borovic na vysoké modré nebe, po kterém se honily čistěnké, načehrané obláčky s pozlacenými kučeravými okra. Tělu se začínalo pomalu ulevovat, ale s nohama se asi něco stalo. Nemohl se na ně vůbec postavit. Přidržel se borovice a znovu se pokusil styčit. Nakonec se mu to podařilo. Ale jakmile chtěl přitáhnout nohy ke stromu, skácel se slabostí a jakousi strašlivou novou svědivou bolestí v chodidle. Konec. Tak tedy má zahynout zde pod borovicemi, kde ho snad nikdy nikdo nenajde a nepožbí jeho ohledné kosti? Slabost ho táhla nepřemožitelně k zemi. Ale v dáli hřměla kanonáda. Tam, tam se bojuje, tam jsou naši, což nenajde v sobě sil, aby zdolal těch posledních osm až deset kilometrů. Kanonáda ho přitahovala, povzbuzovala, naléhavě volala a on odpověděl na její volání. Opřel se o ruce a plazil se jako zvíře po čtyřech směrem navých. Lezel zpočátku bezdečně, jako zmámený ohlasem vzdáleného boje, tak už vědomně, neboť chápal, že se takto bude pohybovat lesem snáze než ohly, že chodidla ho budou bolet méně, když teď neponesou žádnou tíhu. A opět pocítil, jako by mu radostí stoupalo v hrudi klubko a kutálelo se hrdlo. Jakoby přesvědčoval ne sebe, nýbrž někoho druhého, jen z a pochybuje o úspěchu takového neuvěřitelného putování, řekl náhlas. Hlavu zhůru, vážený soudruhu, teď už bude všechno v pořádku. Když takto urazil zas jeden úsek, zahřál si v podpaží promrzné ruce, doplazil se k malému smrčku, vyřezal z jeho kůry čtvercové destičky a z vřízi sedřel nechty několik dlouhých bílých vlákem. Zvod vytáhl kousky veněné šály omotal si jimi ruce, na dlaně položil destičky z kůry jako podešve a přivázal je líkem a kapesním obvazem. Na pravé se mu to znamenitě povedlo. Byla to široká a pohodlná opora. Na levé, kde si musel pomáhat zuby, byla práce méně zdařilá. Ale ruce byly aspoň teď obuty a Alexej lezl dál a cítil, že se pohybuje snad. Při dalším oddychu si přivázal po kousku kůry také na kole. K poledni, když slunce znatelně přihřívalo, měl Alexej za sebou už úctyhodný počet kroků. No, krok. Kanonáda zněla silněji. Snad proto, že se k ní přibližoval. A nebo to snad byl nějaký sluchový klam. Bylo tak teplo, že stáhl zdrhovadlo a rozhalil si kombinéz. Když se plazil přes močál, kde ze sněhu už vylezly zelené kopečky mechu, připravil mu osud ještě jedno překvapení. Na šedavém, vlhkém a měkkém sněhu uviděl tenoučké stonky s nemnoha ostrými a jako nalakovanými lístky. A mezi nimi, přímo na kopečcích, ležely temně rudé, trochu svrklé, ale přece ještě štavnaté klikvy. Alexej se naklonil nad mechovým párbkem a začal ústy utrhávat jednu bobulku za druhou ze sametového, teplého, vrchce vonícího mech. Po příjemně nasládlých, kyselých, podsněžních klikvách po této jeho první skutečné potravě, kterou požil za poslední dny, začal se mu žaludek křečovitě svírat. Ale neměl tolik vůle, aby vyčkal, až ostrá, řezavá bolest přejde. Lezl po mechu a obratně jako medvěd zbíral jazykem arty rty sladkokyselé, voné plody. Očesal tak několik pahorečků, neohlížeje se na mrazivou vlhkost ledové vody, která mu čvachtala v botách, ani na palčivou bolest v nohou a únavu. Necítil nic, kromě nasládlé a trpce kyselé chuti v ústech, a příjemné plnosti v žaludek. Pak se mu zvedl žaludek. Začal zvracet. Pochopil, že se přejedl, ale nemohl se ovládnout a znova se pustil do kyselých plodů. Sněl s rukou obutí, natrhal klikvy do plechovky, naplnil jimi kuklu, přivázal jí řemínkem k opasku a lezl dále. Jen s námahou přemáhal těžkou malátnost jež se zmocňovala celého jeho organismu. Na noc zalezl pod střechu staré jedle, pojedl klikev, požvíkal něco kůry a zhrl několik semen z jedlových šišek. Usnul pak neklidným, ostražitým spánkem. Několikrát se mu zdálo, že se k němu ve tmě někdo tiše přikrádá. Otevřel oči, napíjatě číhal, až mu začínalo znít v uších. Vydrl pistoli, a seděl bez lidí. Lekl se dopadu jedlové šišky, lekal se praskotu mrznoucího sněhu i tichého zručení vodních stružek pod sněhem. Až kránu ho zmohl hluboký spánek. Když se už úplně rozednilo, uviděl kolem stromu pod nich spal drobnou, jako krajkový spletitou stopu liščích běhů, mezi nimiž se ve sněhu táhla podelná rýha po chvostu. Tak vydá, kdo mu nedal spát. Podle stopy bylo vidět, že ho liška obíhala v kruhu, usedala a opět běhala kolem. Nepěkná myšlenka bleskla mu lavou. Myslivci říkají, že prý ta chytrá šelma čí je smrt člověka a umírajícího pronásleduje. Byla to předtucha jeho konce, jež za ním pudila zbabělého bělého dravce. Hloupost. Čirý nesmysl. Všechno bude zase dobré. Pozbuzoval se a lezl dále aby se co nejrychleji dostal z tohoto místa. Toho dne měl zase štěstí. Ve voném jalovčí z jeho žerty otrhával šerozelené ojíněné bobule, Uviděl podivnou hroudu spadlého listí. Dotkl se jí rukou. Rudka byla těžká a nerosypala se. Začal s ní strávat listí a popíchal se o skryté ostny. Ježek, dovtípil se. Velký starý ježek, ukládaje se v keři k zimnímu spánku, nakolil na sebe spadané podzimní listí, aby mu bylo teplo. Ale se je se zmocnila nepopsatelná radost. <těk> po celé své strastiplné cestě toužil ulovit ptáka nebo nějaké zvíře. Kolikrát už, už vytahoval pistoly a mířil na straku, sojku nebo zajíce, a pokaždé se jen s úsilím přemohl, aby nevystřelil. V pistoli, v pistoli totiž měl pouze tři náboje. Dva pro nepřítele, jeden bude třeba pro sebe. Přemohl se vždy a pistoli zase schoval. Neměl právo dávat v sásku poslední náboje. A tady, tady mu kousek masa sám padl do ruky. Ani chviličku se nepezostoval nad tím, že ježek je podle pověry nečisté zvíře a rychle z něho strhal obal listí. Ježek se neprobouzel, nehýbal se. Vypadal jako obrovský, směšně osnatý bob. Ale se jeho dýkou zabil, neuměle stáhl žlutou košku z bříška a osnatý pancíř se hřbetu rozsekal tělo na části a s rozkočí začal trhat zuby teplé, šedavé, žilnaté maso, které lnulo pevně ke kostem. Snědl všechno najednou, nic nenechal, a teprve potom ucítil v ústech odporný zápach psiny. Ale, co to bylo proti tomu, že už měl konečně plný žaludek, z něho se po celém těle rozlévala příjemná nasycenost, teplo, a malátná únava. Ještě jednou prohlédl a vysál každou kůstku a ulehl na sníh, oddávaje se rozkoši sklidu a tep. Snad by byl i usnul, kdyby ho nebylo vzbudilo opatrné zaštěknutí lišky v křoví. Ale se zbystřil pozornost. A pojednou rozlišil mezi temným duněním kanonády, která sem neustále zaléhala od východu, úsečný třesk kulometných dávek. Okamžitě z něho spadla všechna ospalost. Zapomněl na lišku i na odpočinek a znovu lezl ku předu do hustého lesa. Kapitola 11. Za bániskem přes ně se přeplazil. Prostírala se paseka přehražená starým plotem z omšelých tyčí, jež byly přivázany líkem a vrbovými houžvemi ke kolům zaraženým do země. Mezi dvěma řadami plotů se tu a tam ve sněhu rýsovala kolej zarostlé, nepoužívané cesty. Tady, nedaleko tedy žijí lidé. Alexej se vzrušeně rozbušil srdce. Němci se sotva asi dostali na tato zapomenutá místa. A jestli přece, jsou tu jistě i naši a ti se ujmou raněného a ukryjí ho a pomohou. Alexej cítil už blízký konec svého strastiplného putování a proto napínal všechny síly a lezl bez oddech. Lezl, těžce nabíra jede, padal obličejem do sněhu, vzrušením ztrácel vědomí, pospíchal, aby co nejdříve dosáhl temene pahorku, z něhož asi uvidí spásnou vesnici. Napínaje je poslední síly, aby dospěl k lidskému obydlí. Nepozoroval, že tu kromě plotu a zamrzlé koleje, vystupující stále zřetelněji stajícího sněhu, pranic nenasvědčovalo blízkosti člověka. Konečně se dostal na vrchol pahorku. Sotva popadal dech. Křečovitě lapal po vzduchu styčil hlavu a široce otevřel oči. Otevřel je, ale v zápětí zas víčka semka. Tak strašný byl obraz, který uviděl. Zde, podle všech příznaků, stávala donedávna nevelká lesní vesnička. Její půdorys zřetelně označovaly dvě nerovné řady zděných komínů, trčících nad zavátými hromadami spáleniště. Tu a tam se zachovaly ploty, a holé jeřáby, které tu kdysi stávaly potokny. Teď čněli ze sněhu ořelé, usmrcené ohně. Bylo to pusté, zašněžené pole, na něm se tyčily osamocené komíny jako pařezy ve vykáceném lese a uprostřed jako opravdová obluda strměla do výše studiíční váha s omšelým, dřevěným, a na okraji železem pobytým okovem na zrezavělém řetězu, kterým vítr zvolna pohupoval. A u vězdu do vesnice, u nevelké zahrádky ohrazené zeleným plutkem, zachovala se rozmarně zdobená branka, níž nezavřená vrátka tiše poskřipovala ve zrezavělý závěse. Nikde živé duše, nikde zvuku, ani obláček kouře pusto, jako by tu byl nikdy nežil člověk. Zajíc, kterého Alexej vyprašil z křoví, uháněl od něho směšně vyhazuje zadkem přímo do vesnice. Na cestě se zastavil, zapanáčkoval, natáhl ucho, postal u vrátek a když viděl, že nějaký nevýdaný veliký a podivný tvor se plazí po jeho stopě, odskákal dál podel ohořelých spustožených plůd. Alexej se pohyboval dále jako stroj. Velké slzy se mu kutálely po neholených tvářích a padaly na sníh. Zastavil se u vrátek, kde předtím panáčkoval zají. Nad brankou se zachoval kus dřevěné tabule s písmeny Mateř. Nebylo těžko si představit, že za tímto zeleným plůdkem stával přívětivý dům mateřské školky. Zůstaly zde ještě nizonké lavičky, které pečlivý vesnický trulář čistě ohobloval a ohladil s klíčkem. Alexej vrazil do dvířek, připlazil se k lavičce a chtěl usednout. Ale tělo už si zvyklo na vodorovnou polohu. Když usedl, začalo ho bolet v páteř. Aby dosyta vychutnal rozkoš odpočinku, ulehl do sněhu a skroutil se do klubíčka jako unavené zvířátko. U lavičky už rostál sníh. černula se tam holázem. Stoupala z ní teplá vláha ve zřetelných, kolébavých, houpajících se vrstvách. Alexej vzal do hrsti teplou, roztálou hlínu. Její tučná hmota měkce postupovala mezi prsty, páchla hnojem a vlhkostí, chlévem a lidským obydlím. Bývali tu lidé. Kdysi za starodávných časů urvali Černému lesi tento cípek hubené šeré zem. Rozrývali radlicí, kypřili dřevěnými branami, zušlechťovali, hnojili. Žilo se jim těžko ve věčném zápase s lesem, se zvěří, ve starostech, jak dotáhnout do nových žní. Když přišli Sověty, založili si kolchos a začali toužit po lepším životě. Objevili se stroje a ve vsi se uhostil dostatek. Vesíší tesaři postavili dům pro mateřskou školku a kolchozníci, když nakokovali přes tento zelený plůtek, za nimi se batolila červenolící děcka, po večerech snad už rozmýšleli, což kdyby se tak všichni dali společně do díla a sroubili čítárnu a klub. To by bylo posazení v teploučku a klidu za zimních večerů, když venku sviští metalice. A což až se i tady, v lesní samotě, rozsvítí elektrické žárovky. Ale teď nic než pustina. Les. A staleté ničím nerušené ticho. Čím více Alexej přemýšlel, tím citlivěji pracovala jeho unavená mysl. Viděl v duchu kamišin. Maličké zaprášené městečko v suché rovné stepy u Volhy. V létě a na podzim útočil na ně prudký stepní vítr. Přinášel sebou mraky prachu a písk. Bodal do tváří a do rukou. Pronikal do domů. Vsával se dovnitř zavřenými dveřmi. Okny. Oslepoval oči a skřípal mezi zuby. Těmto přípísečným mrakům přivátým ze stepy říkali v městečku kamišinský deštíč a celá pokolení kamišinských toužila zastavit nápory písku. Snila o tom nadýchat se do syta čistého vzduchu. Ale teprve v socialistickém státě se uskutečnil jejich sen. Lidé dali hlavy dohromady a společně se pustili do boje s větrem a pískem. Vždy v sobotu nastupovalo celé město do ulice s lopatami, sekerami a hevery. <těk> Na pustém náměstí se objevil park. Podél uliček se seřadili šiky tenonkých mladých topolů. Kamišinští je pečlivě zalévali a přistřihovali. Jako by to nebyly obecní stromy, nejbrž muškáty za vlastními okny. <kly> Alexej si pamatoval, jak celé město, všichni, malí i velcí, vítali s velikou slávou, když na jaře vyrazili z tenkých holých proutků mladé výhonky, a oblékali se dosa. A náhle si živě představil Němce na ulicích rodného Kamišinu. Pálí hranice ze stromků, které kamišinští vypěstovali s takovou láskou. Rodné městečko tone v oblacích dýmu a na místě, kde stával domek, v němž Alexej vyrostl a kde žila jeho matka, Ční právě takový černý a obludný komí. Těžký, drásavý stesk vřel Alexej v srdci. Nepustit je! nepustit je dál, být se, být se, s nimi do posledního dechu, jako ten ruský voják, který ležel na lesní mítěne na kupách nepřátelských těl. Slunce už se dotkl šedých rotů lesa. Alexej lezl po zemi, kudy kdysi vedl vesničký chodníček. Od spáleniště táhl těžký, mrtvolný záp. Vesnice se stála opuštěnější než pustý, hluboký voz. Pojednou vzbudili ho pozornost jakýsi cizí zvuk u krajního spáleniště uviděl psa. Byl to obyčejný domácí pes s dlouhou srstí a svistýma ušima, nějaký takový vesnický voříše. Tiše vrčel a trhal kus osližlého masa, který si přidržoval před nimi tlapami. Tento pes, kdy si jistě nejdobromyslnější tvor, na něm si hospodyně vylévali zlost a miláček vesnických kluků, náhle vstekle zavrčel, když uviděl Alekseje a vycenil zuby. Z očí mu šlehl takový divoký blesk, že Alexej cítil, jak mu vlasy stávají na hlavě. Schodil z ruky obutí a sáhl do kapsy pro pistoli. Několik okamžiků stáli proti sobě člověk a pes, který se opět stal šelmou a upřeně na sebe hleděli. Potom pes, jako by se mu myhla hlavou vzpomínka na člověka, svěsil čumák provinile zavrtěl o to ohonem, stáhl zadek a odklidil se za černou háldu spáleniště. Ne, ne, pryč, jen pryč, rychle odtud pryč, rychle tam, kde se vede boj. Využívá je posledních okamžiků světla, dal se Alexej cestou, necestou přímo přes sníh do lesa a jakoby hnán pudem směřoval tam, odkud bylo už zcela jasně slyšet dunění kanonády. Ten zvuk ho přitahoval jako magnet stále větší silou, čím víc se k němu přibližoval. Kapitola 12. Tak se plazil ještě den, dva, nebo snad pět či osm. Ztratil ponětí o čase. Chvíle mi se ho zmocňovala dřímota, chvíle mi upadal do bezvědomí. Usínal v pohybu. Ale síla pudícího k východu byla tak veliká, že i když ztrácel jasné vědomí, lezl stále, i když pomalu, kupředu, předu, než narazil na strom nebo keř, nebo než mu uklouzla ruka a padl tváří do roztálého sněhu. Veškerá jeho vůle, všechny jeho nejasné myšlenky se soustředěvaly jako v ohnisku do jednoho maličkého bodu. Lézt, pohybovat se, pohybovat se ku předu, stůj, co stůj. Na své cestě prohlížel chtivě každý keř, ale ješka už nenašel žádné. Živil se pod sněžnými jahodami, sál šťávu z Jednou narazil na velké mraveniště, jež tu jako úpravná, pěkně úlazená a deštěm omitá kubka sena. Mravenci se ještě neprobudili a jejich obydlí se zdálo mrtvé. Alexej vsunul do kypré hromady ruku a vytáhl ji posetou mravenci mravenčími tělíčky, jež se mu pevně přisála ke kůži. Pustil se do nich, s rozkoší vychutnával v suchých popraskaných ústech kořenou a trpkou chuť mravenčí kysely. Opět a opět strkal ruku do mraveniště, dokud neožilo, probuzené nečekaným pádem. Drobný hmyz se zoživě bránil. Mravenci pokousali Alexeji ruku, rty i jazyk. Zalezli mu pod kombinézu na holé tělo, kousali a pálili ale jemu to bylo jedno. A dokonce to bylo příjemné. Ostrá chuť mravenčí kyseliny ho spružila a osvěžila. Chtělo se mu pít. Mezi kopečky mechu spozoroval nevelkou louži zahnědlé lesní vody a sklonil se nad ní. Okamžitě však ucouvil. Z temného vodního zrcadla leděla na něho na pozadí modrého nebe příšerná, úplně neznámá tvá podobala se lepce potažené temnou kůží, porostlou divokom, divokým kučeravým steniskem. Z temných, vpadlých očních důlků pohlíželi na něho velké, kulaté, divoce se lesknoucí oči. Spečené vlasy padaly mu v pramencích do čela. To jsem opravdu já, pomyslel si Alexej a nenapil se. na vlastním obrazem, pojedl jen sněhu a lezl dál na východ přitahován stále tím mocným magnetem. Na noc se ukryl do velké jámy po granátu. Jejíž okraj byl vrouben, vrouben žlutým náspem písku vyhozený výbuch. Na dně bylo ticho a příjemně. Vítr tam nemohl. Hlásil se pouze drobnými zrnky písku, která zanášel dolů. Hvězdy mu připadaly z dola neobyčejně jasné a blízké, jako by vysely přímo nad lavou a rousnatá větevka borovice houpající se pod nimi vypadala jako ruka, jež stále utírá a čistí tato jiskřivá světelka. Kránu se ochladilo. Vlhká mlha vysla nad lesem, víte se obrátil, vanul ze severu a zmrazil mlhu v led. Když jsem dlý pozdní úsvit prodbral, prodral konečně větvemi stromů a hustá mlha opadla, a zvolna se rozplynula. Bylo vše kolem pokryto hladkou, ledovou korou a větevka borovice nad jámou se nyní zdála pitvorným křišťálovým lustrem s drobnými přívěž. Přívěsky zvonily tiše a studeně, když se do nich opřelí. Za tuto noc Alexej nějak zvlášť zeslábl. Už ani nežvíkal sosnovou kůru, již měl v zásobě pokapsat s námahou odtrtělo od země. Od země. Jako by se k ní bylo za noc přilepilo. Ani nestřásl z kombinézy, tváří a vousů, zmrzlé jíní a začal se šplhat po stěně vzhůr. Ale ruce bezmocně klouzaly po zledovatělém písku. Znovu a znovu se pokoušel vylézt a opět zjížděl až na dno. Jeho pokusy byly stále chabější a chabější. Konečně se s hrůzou přesvědčil, že se bez cizí pomoci odtud nedostan. Tato myšlenka ho znovu připomněla, aby se ještě jednou pokusil vyšplhat po kluské stěně. Udělal však pouze několik pohybů a slezl se dolů, vysílený a bezmocný. Konec. Teď už je to všechno jedno. Svinul se na dně jámy do klubíčka a v celém těle pocitoval strašný klid, který rozleptává a spoutává vůli. Ochablým pohybem vyňal z kapsy oškošile ocelé dopise, ale neměl už sil, aby četl. Selofán vytáhl fotografii děvčete v pestrých šatech, sedícího v trávě na rozkvětlé louce. Usmál se na ní vážně a smutně a otázal se. Tak se tedy loučíme? ale po jednou sobou trhl a stranul bez hnutí z fotografii v ruce. Kde si vysoko nad lesem, ve studeném, provahlém vzduchu, jako by zaslechl známý zvuk. Okamžitě se vymanil z tíživé manátnosti. Nebylo nic zvláštního v tom zvuku. Byl tak slabý, že ani bystré zvířecí uchoby jej nerozlišilo od rovnoměrného šumění, a občasného zvonivého zapraštění ve zledovatelých korunách stromů. Alexej je však slyšel stále zretelněji. Podlehl zvláštního hvízdavého zabarvení tónu poznal bezpečně, že to letí i šáček, na jakém letával i on. Učení motoru se blížilo. Sly sílilo. Přecházelo chvílemi ve svištění, chvílemi ve skřípání. Když se letoun obracel ve vzduchu, ale Teď se konečně objevil vysoko na šedém nebi nepatrný, zvolna se pohybující křížek, jenž mizel a opět vyplouval z šedého dýmu oblaků. Jich je vidět rudé hvězdy na křídlech. A teď? Teď zasvítil stroj Alexej přímo nad levou, zablískl v slunci stříbenými plochami křídel, udělal překrut, obrátil se a začal se vzdalovat. Za nedlouho hukot motoru stichl a utonul v šumění zledovatelého lesa a ve větru, který jemně harašil větvemi. Alexei se však ještě dlouho zdálo, že slyší jeho hvízdavý, jemný zvuk. Představoval si, že sedí v kabině letounu. Za malý okamžik, takový, že by člověk ani nestačil vykouřit cigaretu, by byl na svém lesním letišti. Kdo to asi letěl? To snad se Andrej Dechtěrenko vypravil na raní průzkum. Rád létá při průzkumu hodně vysoko v tajné naději, že narazí na nepřítele. Dechťarenko. Letoun. Kamarádi. Alexej pocítil nový příliv energie a začal znovu prohlížet zledovatelé stěny jámy. No ovšem, takhle se odtud nedostane. Ale nebude přece ležet na břiše a čekat na smrt. Vytáhl z pochvilíku a chabými slabými údery Začal sekat do ledové kůry, hrabat nechty zamrzlý písek a dělat schůdky. Olámal si nechty, prsty rozedřel do krve, ale pracoval dýkou i nechty stále úporněji. Potom se obšel koleny a rukama obytesané jamky a začal pomalu vystupovat. Podařilo se mu vylézt až k písečnému okraji. Ještě malý nápor a pak se položí přes násep a převalí se přes něj. Nohy mu však uklouzly, udeřil se bolestně tváří o let a zase se svalil dolů. Při pádu se řádně uhodil. Ale v uších mu stále ještě zněl hukot motoru. Začal se znovu škrábat nahoru a znovu sklouzl pod stěně. Na to se kriticky podíval na svou práci. Začal trpělivě prohlubovat stupně, kraj horních zaostřil a lezl opět z hůru s vypětím posledních sil slávnoucího těla. S námahou se konečně převalil přes píseční násyp a bezmocně se z něho skutá. Ale hned leze dále. Tam, kam odletěl letoun a kde vystupovalo nad lesem slunce, již rozhánělo mlhu a jiskřilo v křišťánu náleď. Kapitola 13. Ale lezlo se mu teď už stěžka. Ruce se třásly. Nemohli unést tíhu těla. Podlamovali se. Několikrát padl obličejem do rozbředlého sněhu. Země jako by znásobila svou přitažlivost. Neměl sil překonávat ji. Cítil neodolatelnou touhu ulehnout a trochu si odpočinout. Aspoň půl hodinky. Ale dnes ho to táhlo přímo zběsile ku předu. A tak lezl a lezl dál, Přemáha je ochromující únavu. Padal, zvedal se a zase lezl. A necítil už ani bolest, ani hlad. Nic neviděl a neslyšel, kromě kanonády a střelby. Když už ho ruce nemohli udržet, pokusil se lézt po lokte. Šlo to špatně. Lehl si tedy na záda a odrážeje se lokty od sněhu. Zkusil se Kutál. To se mu dařilo. Převalovat se z boku na bok bylo lehčí. Nenamáhalo, nenamáhalo ho toto. Jenom se mu silně točila hlava. Co chvíli ztrácel vědomí a často se musel zastavovat, usedat na sníh a čekat, až mu přestane kroužit před očima země, les a oblo. Les prořídl. Místy prosvítaly holé plochy mítin. Na sněhu se rýsovaly stuhy zimních cest. se už nemyslel na to, podařili, podařili se mu dostat se ke svým. Ale věděl, že neustane. Že poleze dál, bude se kutálet dopředu, dokud bude tělo schopné pohybu. Když ztrácel na okamžik vědomí od této pekelné práce všech zesláblých svalů, ruce a celé tělo konalo dále ty té složité pohyby a tak se valil po sněhu za duněním kanonády přesně na Alexej se nepamatoval, jak strávil tuto noc a jaký kus cesty urazil rád. Všecko se mu ztrácelo v meze. V mučivém polospánku. Matně si vzpomínal na překážky, které se mu stavily do cesty zlatavý kmen, skácené borovice s prýštící jantarovou smolou, hranice dříví, odřezky a piliny, ještě tu všude někdy dváleli. nějaký pařez se zřetelnými krůjle. let. Nový zvuk ho vytrhl se zapomenutí, vrátil mu vědomí, Přimělo, aby usrl a rozhlédl se. Viděl, že se ocitl uprostřed rozsáhlé lesní mítiny, zalité slunečními paprsky, zavalené skácenými, nerozřezanými kmeny a kládami, zastavené vyrovnanými metry dříví. Polední slunce mu stálo nad hlavou. Kolem to sítě vonělo pryskyřicí, pařící se chvojí a vlhkostí tajícího sněhu. Kde se vysoko nad stuhlou, ještě neroztálou zemí jásal skřivánek, trilkoval a zalikal se vlastní prostičkou písní. A jak se jsi rozhlédl s pocitem určitého nebezpečí. Kácelo se tu teprve nedávno. Chvoj na poražených stromech ještě nezvadla a nezežloutla. Medová pryskyřice kapala z řezných ploch rozpařených sluncem, voněly tu čerstvé odřezky a syrová kůra, již tu bylo jako nastláno. Musí tu být lidé. Snad zde Němci kácejí, aby měli dřevo nakryty a opevnění. Raději tedy odtud, rychle pryč. Drvaři tu mohou být, co nevidět, ale tělo bylo jako skam. Svírala je vytrvalá bolest a nemělo už sil se pohybovat. Lést dál? Nikoli. Instinkt, který si vypěstoval v těchto dnech lesního života, ho varoval. Neviděl nic, ale cítil, že ho někdo bedlivě a upřeně pozoruje. Ale kdo? Plese je ticho nad zvoní skřivánek, datlové temně tlukou, zrostně štěbetají síkorky a přeletují prudce ve větvích skácených borovic. A přece jen Alexej cítil celou bytostí, že za ním někdo slídí, zapraskala větévka. Ohledl se a uviděl v zelenavém houští sosnového mlází, které houpalo po větru kučeravými vršíčky několik větví, jež se nějak lišili od ostatních, a chvíli se jiným rytmem než celé okolí. Alexej se zdálo, že se odtamtud nese tichý, vzrušený šepot. Šepot lidských hlasů. Opět. Jako tehdy při setkání se psem cítil, že mu vstávají vlasy na hlavu. Vytrhl ze z zrezavělou zaprášenou pistoli a s námahou oběma rukama natáhl kohoutek. Když se ozval cvaknutí, v houští, jako by někdo uskočil. Několik stromků zatřáslo korunami, jako by o ně někdo zavadil. A pak? Tak zase vše utichlo. Co je to? Zvíře? Nebo člověk? Pomyslel si Alexej. A zdálo se mu, že v křoví též někdo tázavě řekl. Člověk? Zdálo se mu to jen? Nebo skutečně tam v houští mluví někdo rusky? Ano, ano. Určitě to bylo rusky a z toho, že tam někdo promluvil rovnou, rodnou řečí, pocítil náhle takovou bláznivou radost, že nepomýšleně na to, kdo je tam, přítel či nepřítel, vyrazil vítězný výkřik, skočil na nohy, celým tělem se vrhl před zahlasem a klesl se za úpěním jako podťatý. Pistole mu vypadla z ruky.